Klapka. Akce! Do přístavu dorazili umělci. Já hraju taky. Budu hvězda filmová. No jistě. A celá zátoka vycítila příležitost zazářit. Stop! To bylo bezvadný. No tak já tady vůbec nemusím bejt. Ale s filmaři a s alkoholem. Jaký to je spát s vrahem? Dostala jsem fotku. Se to vždycky zvrtne. No nazdar. My jsme spolu nespali. Ne? Tak asi půjdeme. Přístav. Premiérový díl ve středu večer na Primě.